Čau, já jsem Šimon, já dělám teď v CDN 77, dělám tam nějaký backend, občas i frontend. Připravil jsem si vlastně pro vás přednášku Framework Agnostic HTTP komunikace v PHP. Já jsem totiž se nedávno, nebo pár týdnů zpátky třeba díval, jak tu komunikaci řeším a jak to vlastně řeší ostatní. A říkal jsem si, že vlastně je to celý na Ruby a že to musím jako celý předělat, celý ten, ten koncept, jak jako se na to dívám a tak. Tak jsem s tím strávil nějaký čas a říkal jsem si, že bych to jako hodil takhle do přednášky a doufám, že to třeba někomu něco dá. Ještě vysvětlím teda framework agnostic, kdo tady ten termín jakoby nezná, tak jde vlastně o to, že když něco kodím a přemýšlím nad tím jako framework agnostic, tak se snažím zapomenout, že nějaký framework existuje a prostě dělám, že jako žádný framework neznám, že nic nevím a nakodím se vlastně tu abstrakci bez frameworku a možná potom někdy na konci ty své práce si na to jako vzpomenu, že ten framework mám a do toho ho potom jako zasunu, ale není to tak, že začínám tím, že mám symfony, že mám nete a kodím na základě toho. Takže tady mám vlastně slide a nejdřív teda jak se to jakoby teďko podle mě hodně často dělá, jak jsem to taky dělal, když se podíváte do spousty knihoven, který dělají nějaký třeba wrapper nad apičkem, nějaký PHP wrapper nad apičkem, tak často se tam používá prostě stejný koncept, že si requirne nějaký PHP klient, třeba je to Gazel, nebo Symfony HTTP klient, nebo cokoliv jiného. Potom v tom kódu, když si zavolá ten request, tak se tam vyrobí nová instance klienta, ten má nějakou metodu na request, a když to zavolám, tak dostanu response a ta response se pak nějak zpracovává. No a tady mám ještě teda příklad, jako aby kdo se s tím třeba není úplně seznámený, jak to teda potom v praxi funguje, že si requirnu právě ten Gazel přes Composer. Tyjo, tady nejsou šipky dolů. Yes. A to tam jste šipka dopředu úplně dolů. Já to nebudu riskovat. A to jste vlastně potom teda příklad jako z její dokumentace, to vlastně to, co jsem říkal. Nová instance klienta, metoda request, dostanu response a pak tu response nějak jako přečtu. Nebo úplně vlastně to samý, třeba ten Symfony client, zase si requirnu klienta, dostanu tím toho klienta do vendoru a můžu s tím začít pracovat. Zase nová instance klienta, request, response, zpracuji. Čiže jakoby vlastně je to funkční řešení, ale já jsem si říkal, že ho trošku zkusím předělat. A nejdřív teda, tady jsem si připravil takový jako svůj příklad, na kterém budu dneska všechno ukazovat. Jde prostě o nějakou třídu something, tam má metodu do a ta metoda do volá request na soukup nahrát post request a zpracovává nějakou odpověď. Což je jakoby, když vlastně se podíváte na ty příklady, co jsem tady ukazoval, tak je to stejný kód. No a prostě je to jakoby moje třída, která používá ten příklad z té dokumentace. Ona funguje, ten request udělá a jako můžu s ním být spokojený, jako můžu odevzdat práci a dobrý. Ale tam jsou nějaký právě problémy. Ten jeden problém je vlastně ten architektonický takový úplně základ. A to ten, že já když to chci otestovat unitově, tak nemám vlastně šanci. Protože když napíšu ten unit test, který může vypadat třeba takhle, udělám si novou tu svoji třídu, zavolám metodu do, tak ten unit test mi vystřelí, že ten HTTP request. A to v unit testu úplně nechci. Zároveň potom může být problém, že já vlastně testu nějaký jako cizí web, jestli vlastně online, protože když si pustím ten unit test, tak on to udělá HTTP request a když ten web bude offline, tak mi nebudou procházet testy, že jo. A to může být potom třeba problém, když máte nějakou deployment pipelineu, to je podmíněná tím, že vám procházejí testy a testy vám začnou failovat tím, že tady soukup jako schodí web. Takže to nechcete. A je potřeba se toho jako vlastně tady toho zbavit, aby ten unit test ten request nevystřeloval. Takže tady trošku ohraně princip solid. Jak se toho zbavit? Nás bude zajímat primárně ten princip dependency inversion principle. Já vám, kdybych to měl zopakovat, tak ten vlastně říká, že byste měli svý high level moduly, což je ta moje třída something, navrhovat tak, že není závislá na low level modulech, což je ten client. Zároveň říká, že byste ty vaše high level modules měli stavit okolo abstrakcí a ne konkrétních implementací. Takže kdybych vzal potom tu první část tady toho principu, tak to vlastně říká, nebuď závislý na klientovi a toho klienta si injectni zvenku. Takže já si ho přes konstruktor můžu předat a potom ten test už může vypadat takhle. Já si v tom testu už toho klienta můžu předávat dovnitř a ta třída jakoby se zbaví toho couplingu na tom klientu. Každopádně to pořád ještě není ono. Když se podíváte potom na tu druhou část toho principu, tak ten říká, stavte to okolo abstrakcí. Mám štěstí, že Gazel je zrovna postavený relativně šikovně a ten client implementuje interface, takže já tu svoji třídu můžu postavit na ten interface sama.
Fakt, když se podíváme na ten test, tak já už vlastně v testu můžu mít nějakou svoji vlastní fakeovou implementaci, která se tváří, že ten request vystřelí, ale vlastně ho nevystřelí a mi vrátí odpověď, co chci. A já můžu potom testovat tady tu svoji metodu parse response unitově, že to dělá ten parsing, co já jakoby očekávám. Takže jakoby tím jsem se zbavil nějakého jako architektonického dluhu. Každopádně pořád tam jsou jakoby věci, které se mi úplně nelíbí, a to je to, že ta třída má vendor log na Gazel nebo na nějakýkoliv jiný knihovně. Operuje vlastně s nějakýma třídama z nějaký konkrétní knihovny. A když takhle spolehám na nějakou jako ještě knihovnu, tak často tam jsou takový jako chytáky a určitá komplexita, kterou kvůli který musím číst dokumentaci, musím hodně třeba zkoumat dokumentaci a některé věci mě můžou jako hodně překvapit. Například tady, nevím, jestli jste se s tím setkali, jenom kdo z vás třeba používá Gazel, jenom pro zajímavost, jenom abych věděl. No. Takže všichni asi znáte option JSON, jo? A ona v dokumentaci říká, že slouží k tomu, abych předal jakoby JSON encoded data to body of the request a poslal to, a zároveň, že mi přidá hlavičku content type z application JSON. Takže jakoby já, když si takhle přešlu do summary, to řeknu OK, jasný, musím přidat, jo, encodovaný JSON data, ale už jste se asi setkali s tím, že vlastně ten Gazel toho vevnitř encoduje ještě podruhý, takže úplně jakoby správně já ty data nemám encodovat, ale mám tam předat jenom ten typ, který se potom bude encodovat vevnitř. Ono to v té dokumentaci je jakoby napsaný vlastně tady v tom řádku, ale já tu dokumentaci většinou jako úplně na ní netrávím moc třeba času a tady to překvapí. A třeba teďko asi 4 týdny zpátky se u nás ve firmě právě stalo, že do produkce dali kód, kde ten JSON encode jakoby napsali manuálně, takže tam byl dvojitý jako JSON encode. Takže jakoby jsou tam tady ty věci, které musíte zkoumat. A ještě když potom v tom budu třeba pokračovat, tak furt zůstanu toho JSON. A on říká, že mi tam přidá tu hlavičku application JSON. Ale teď já se rozhodnu, že chci změnit ten content type a chci ten request poslat trošku s jiným. A teď já vlastně nevím, co se bude dít, a zase to musím se tím trošku zabývat. A já se tím úplně jako zabývat nechci. A když si přečtu tu dokumentaci, tak tam říká, jako, že ten content type header mi přidá, když už tam nějaký content type header jako není. Každopádně on je tam potom ještě nějaký další jako node a ten zase říká, že když chci změnit ten content type hlavičku, tak bych vlastně tady tu option vůbec neměl používat a měl bych si to udělat ručně. A prostě jako já se tím úplně nechci zabývat. Takže to jsou jakoby problémy, které já jako vidím, když se spolehám přímo na ty konkrétní implementace. A raději jsem si říkal, že se nebudu, že radši postavím tu abstrakci a tu implementaci jako nechci řešit. Hlavně já třeba, když potom kodím, tak se do té dokumentace ani nedívám, že mi vlastně IDčko nabídne headers, tak si říkám OK, dám tam headers a pak to pustím a zjistím, až jakoby, že ten problém je, až ve chvíli, kdy já ten kód pouštím. Takže právě jsem si říkal, zkusíme to začít stavit okolo abstrakce a ne okolo té implementace. To znamená nezačít třeba tím Gazlem nebo Symfony HTTP klientem, ale začít tím, že si postavím tu abstrakci. Abych si mohl postavit tu abstrakci, tak potřebuji nějaké interfejsy, čeho mi pomůže PSR, to jste asi všichni čekali. Kdo nezná, tak PSR jsou PHP Standard Recommendations. Nejsou to standardy, jsou to doporučení, jak ty věci dělat. Vyrábí to tady jakoby skupina Framework Interoperability Group a ten point je vlastně takový, že oni vždycky vyrobí nějaký standard, něco jakoby standardizují a z toho vyleze nějaká sada interfejsu. A potom ty knihovny, které řeší to, co jakoby ohledně čeho se ten standard týká, tak ty interfejsy implementují a pak jsou schopní jako mezi sebou komunikovat. Takže i když to vyrábějí různý lidi, tak všichni používají jako navenek stejný APIčko a jsou schopní mezi sebou jakoby být interoperable. Ještě tady teda jakoby k tomu, že jo, já jsem tam udělal jednu, já si tam pauznu, asi dobrý, nic. Takhle jakoby vypadá ten web, tady je seznam nějakých jejich standardů, to si potom když tak, kdo to nezná nebo kdo to neviděl, tak je dobrý na to mrknout a zjistit si jako co vlastně nějaký takový standardizovaný interfejsy existují. Je docela dobrý, že většina ekosystému PHPového se toho snaží držet a nějak ty interfejsy jako používá. Nás budou potom konkrétně zajímat teda tady ty tři. PSR 7, 17 a 18, kdy ten PSR 7 se vlastně týká messageů a message jsou request a response. Pak PSR 17 to se týká factories. Já když si jakoby vyrobit tu request nebo response, HTTP response, tak se to nějak musí nějak vyrobit a k tomu slouží ty factories. Ty factories mi vlastně vyrobí ten message. No a pak mám klienta a ten slouží k tomu, abych ten message mohl potom poslat. To znamená vlastně vyrobit ten jako konkrétní request.
Takže když bych chtěl začít implementovat ty své abstrakce, tak si je musím requirenout. Úplně stejně, jako jsem si předtím requireoval ty klienty, třeba ten gazo a tak. K tomu mi teda budou stačit vlastně, jsem říkal, jsou tři, takže tři requirey. Tím já dostanu do vendoru ty interfejsy, které já potřebuju, a vlastně můžu začít stavět tu abstrakci. No a teď zase zpátky jsem u té své třídy. A začnu tím, že si tam ty dependenci, že tu třídu udělám tak, aby na těch interfejsech byla závislá. To znamená, jak jsem si tam předával předtím toho klienta, toho gazu klienta, tak teď si tam přidám ten interface PSR, ten client interface, a zároveň si tam přidám request factory interface. Request factory si předám, abych ten request mohl vyrábět, což teda mám ukázaný tady. Když už mám potom tady ty závislosti, tak můžu si vyrobit request. Vezmu request factory, řeknu create request, řeknu mu, jakou chci HTTP metodu, a na jaký endpoint potom budu ten request střílet. A tady pozor, ono to vyrobí ten request a neudělá to response. Když se podíváte potom na ty ostatní jakoby klienty, tak když zavoláte request, tak už to udělá ten request a vrátí vám to response. Když to tady to vám vrátí request, takže máte request a s tím si můžete dál hrát a můžete ho poslat vlastně až později. Říkám to vlastně proto, protože když potom chcete předat třeba nějakou hlavičku, tak tam má nějaký metody, třeba web header, a tu hlavičku si na ten request můžu předat. To je důležité zmínit, že ty messages z toho PSR jsou immutable, takže když zavolám takhle web header, tak to vrátí jakoby novou instanci, která je upravená, ale tu původní to nezmění. Takže jakoby je to super pattern, ale dobrý na to pamatovat, protože kdybyste potom vlastně tady ten request jako nepřepsali, tak se vám to nezmění. No a takže pak na tu immutabilitu. Pak třeba například ještě tady mám ukázku, jak tam přidat body. Tam je možná trošku triky to, že do body nepřidávám string, ale přidávám tam stream. Tomu se ještě potom vrátím. A když mám hotový ten request, tak pak už ho můžu přes toho klienta posílat. Takže klasika client send request a dostanu response. Teď ještě se vrátím k tomu streamu. Abych si mohl vyrobit stream, tak PSR na tom má zase factory. Je to stream factory interface, ten si zase přijám do závislostí a můžu vyrábět stream. No to vypadá, že je to možná trošku složitější, než kdybych tam předával string, ale dává mi to jakoby trošku víc možností, protože za prvý vyrobit ten stream třeba ze stringu není těžký, ale já třeba můžu vyrobit stream ze souboru nebo z nějaký jako jiný resource. Takže já nemusím předtím vzít ten soubor, nahrát se ho do stringu a pak tam přidat string, ale rovnou tam můžu dát jakoby stream z toho souboru. A ono se mi tam ze souboru jako nastreamuje a je to taková docela příjemná abstrakce nad tímhle s tím. No. Takže takhle potom může vypadat ta výsledná servisa. A co jakoby bych tady právě chtěl zmínit, je to, že já tady nemám žádný vendor lock, nemám tam žádný Gazelle, nemám tam žádný Symfony, nemám tam nic. Mám tam fakt jenom interfejsy a je to relativně, myslím si, že čitelný, že když se na to podívám, tak vím dopředu, jak ten request bude vypadat. Není tam žádný jakoby magic insight. Vidím prostě metodu, vidím, kam to poteče, vidím, jaký jsou headers, vidím, jaký je body. Takže jakoby myslím si, že je to relativně čitelný a třeba kdybych to ukázal svým mamce, tak jakoby bude schopná říct, co se bude dít. Jenom je tam teď problém vlastně to, že když ten kód pustím, tak nefunguje, že jo? Protože mám jenom interfejsy a na implementace. Takže teďko další krok je to, že když to udělám, mám hotovou tu abstrakci, tak musím začít si ty implementace někde jako schánět. První věc, co potřebujeme, je implementace těch factories, to znamená vyrábění těch requestů, responses, streamů a tak dále. Já si můžu doporučit, tak nejlepší je podle mě tady ta knihovna na jeho PSR 7, který si requirenete, tak mimo jiný vám to přidá třídu PSR 17 factory, která implementuje vlastně, tady vidíte všechny ty možné interfejsy, které jsou v té PSR 17. Takže vy je potřebujete vlastně naimplementovat, ale on to má vlastně jako všechno v jedné třídě, takže je to relativně simple. Proč doporučuji tady tu knihovnu je, protože je ze všech asi nejlepší, ne nejlepší, nejlehčí, jako nejmenší, má nejméně řádku kódu a je hlavně nejrychlejší. Ten týpek udělal nějaký benchmarky, tady jsem to dal pro srovnání, je tady vlastně vidět, že to má jenom 1000 řádků kódu a třeba Gazelle má v těch implementacích 3000 řádků kódu a pro 30 000 iterací třeba Gazelle trvá třeba půl sekundy a tam má 26 sekundy. Takže jako můžete použít samozřejmě obojí, ale ten Nihilomp mi přišel jakoby na tohle to nejvhodnější. Jo, potom ještě tady potom odkaz na ty benchmarky. On to teda dělal to on, ale myslím, že koukal jsem na ně a vypadá to jako objektivně. Takže používám tohle to. No a teďko vlastně takový ten bridge, jo. Mám tu abstrakci, teď jsem si řekl na implementaci, jak to spojit, jo. K
to mi většinou právě už pomůže potom ten framework, který mi poskytuje nějaký DI kontejner, a když v tom kontejneru jsou ty implementace zaregistrované, tak je schopný mi to přes DIčko házet tam, kde já requireu ten interface. Takže jediný, co já vlastně potřebuju, tady jsem dal ukázku nějakého Symfony konfigu, je zaregistrovat si ty implementace jako službu, a potom mi vlastně stačí říct, že ta implementace tu ale já jsem si na ten interface a Symfony potom ví, že kdekoliv já používám request interface, takže tam má hodit tady ten servis. Takže jakoby to je nějaká konfigurace Symfony. Zkoušel jsem se dívat, jak by se konfiguroval Nete, já s tím úplně nedělám, takže jsem si to zkusil vymyslet, ale myslím si, že když v Nete zaregistrujete jenom ty servisy takhle, tak ono je schopný to samo propojit s těma interfacema, ale nechci kecat. Takže to jsem zkusil jako odhadnout. No, takže teď máme vlastně implementovaný factories a ještě nám chybí implementace klienta, aby jsme ty requesty vůbec mohli posílat. Já doporučuji HTTP plug, protože ten vlastně to je klient, který dělá abstrakci nad všema možnýma implementacema a i třeba nad tím Gazel, který by default ten PSR interface neimplementuje. Když se podíváte na ten Gazel, tak on sice implementuje nějaký vlastní client interface, ale neimplementuje ten PSR interface. Takže pokud jakoby já bych chtěl používat ty PSR interfacey, tak je dobrý použít ten HTTP plug, který mi dělá ještě abstrakci nad těma všema možnýma knihovnama a všechno mi to jakoby naroutuje do těch interfaceů, které já chci použít. Jste připravil jako právě screen toho jejich webu, ale oni ho nemají na HTTPS a mě to v tom inframeu nechce pustit. Takže já to ukážu takhle. Já nemůžu psát. Já teď škodím na český klávesnici, takže to trošku takhle. Já jsem si tam připravil tohle. To je vlastně jejich homepage. This one. Right. Tak. Jo, tady ten obrázek, to jsem si to, ale jde o to, že když vlezete do té dokumentace, tak oni tady mají, tak. Jo, a vy vlastně si vyberete, jakou implementaci chcete na to posílání HTTP requestů použít. Já třeba používám ten curl client a to vlastně jediné, co uděláte, je, že si to requirenete přes Composer. A to vám právě zpřístupní vám tu implementaci, kterou já jsem měl ukázanou někde tady. Takhle. Jo, a tady mám vlastně registrovaný potom v tom kontejneru. To je ten curl client. A to, co já dělám, je, že já toho curl clienta takhle si namapuju na client interface. Kdybych chtěl potom třeba použít právě ten Gazel, který ten interface neimplementuje, tak oni mají Gazel adapter. Takže vy můžete dál jako používat Gazel, ale je třeba použít adapter a funguje to vlastně tak, že vy si vyrobíte klasický, že vezmete si klasického Gazel klienta, to budu vidět někde tady, vezmete si Gazel klienta, toho si vyrobíte, prostě úplně takový ten běžný, co teď v těch kódech bývá, a to hodíte do Gazel adapteru. A ono to, co udělá, je, že to celý obalí, dá tomu ten PSR interface a můžete to dál používat. Takže jakoby, a potom hlavně na tom je dobrý, že ve chvíli, kdy se rozhodnete, už nechci používat Gazel, ale chci používat jenom client, tak jediný, co měníte, je to místo, kde toho klienta registrujete, to znamená třeba v tom kontejneru. A v celém vašem kódu se to už potom jakoby zpropaguje podle těch interfejsů. Takže vy ve vašem kódu jakoby nemáte zežraný to, že je tam Gazel a ten refactoring je potom otázka jako 10 minut například. No a to je všecko. Jo. A potom teda my už teď umíme vyrobit ten message, ten request a response, umíme ho poslat a teď, když já dostanu ten response, tak jde o to ještě jak ho zpracovat. První věc, co by mě zajímalo, je, že chci zjistit, jestli ten request byl vlastně úspěšný anebo failnul. K tomu je prostě jednoduchý čekování status kódu, tý response. Zmiňuji to tady hlavně proto, že ta response se mi vždycky vrátí. Až na nějaký výjimky teda. Kdy třeba selže spojení, tak se mi samozřejmě response nemůže vrátit v reálu. Ale říkám to proto, protože jestli tady všichni pracujete s tím Gazelem, tak on vyhazuje nějaký by default exceptiony, že když vyskočí chyba 400 a něco, tak mi hodí client exception a pro 500 hází server exception, což je nějaký jakoby defaultní chování, na který jsme všichni třeba zvyklí nebo byli zvyklí. Ale právě ty PSR interfacey, oni říkají, že když zavoláte ten send request,
tak ten request vždycky vrátí response. Takže jakoby podle mě za prvý čitelnější psát ten kód takhle. A asi je to potom jakoby čistší, že dodržujete nějaký ty standardy a všichni pokud tě budou dodržovat, tak ten kód by měl jako vypadat. Jo, a taky mi přijde super, že když máte nějakou API dokumentaci, tak tam často bývá zdokumentovaný ty návratové kódy. Že vy vlastně můžete vzít tu dokumentaci, skopírovat si to chování těch návratových kódů a vlastně to tady napsat, že to máte jako jedna ku jedný. To mi jako přijde hezčí a lepší než chytat ty exceptiony, které jsou zase jakoby custom per client, není to nic jakoby standardního, když to ty HTTP response kódy jsou, že jo. Je to tady zmíněný. No, ještě jakoby, abych tomu Guzzlu nekřivdil, tak on tam má nějaký flag na vypnutí tady toho chování, že ty exceptiony nevyhazuje a vrací status code, tak jakoby, jestli třeba máte teďko všude Guzzle, tak se to dá, jakoby, třeba dá se začít refactoring tím, že všude nastavíte ty HTTP errors na false a začnete zpracovávat ty status code místo přímo jako exceptions. Že se to dá jakoby takhle postupně začít přepisovat. Jo, ale zase je tam nějaká jakoby další komplexita, je tam nějaký warning, že musím použít middleware, který tady tu options tady tu option podporuje a tak dál, a já se tím vlastně jakoby nechci zabývat a proto jsem se snažil těch klientů jakoby zbavit, nebo ne jakoby zbavit, ale zbavit se stavění toho na těch klientech. No a potom ještě jakoby zajímavá věc, jak handlovat obsah té odpovědi, jak ho získat. Když se podíváte na ten response interface, který vám třeba i ten Guzzle vrací a vlastně většina klientů ho dneska vrací, tak možná nečekaně zase GetBuddy nevrací string, ale GetBuddy vrací stream interface, což může vypadat furt jakoby v pohodě. Že jo, já když kodím, tak si vezmu response, vezmu buddy, IDčko mi nabídne nějaký metody, tak já se na to podívám. Najdu si tam metodu getContents, že jo, chci contents, OK, obsah odpovědi, to by mohlo sedět, vrací to string, jak to použiju. Jo, používá to někdo takhle stejně? Jo, právě to přetypovám předtím na string, kvůli tomu revendu. Tam mi totiž právě, já jsem vám tady takhle jako trapně chtěl říct, jako, abyste to jako nepoužívali. A ten point je právě takový, že jo, a ještě taky jo, hodně lidí na internetu si to jako často radí, že když to hledáte, jak jakoby, když to třeba neznáte, tak oni právě jako jak získat obsah odpovědi a oni jako jo, get contents a teď jako ještě všichni jakoby jasné, jak jim to funguje, a to na tom jakoby ještě to vtipný, že ono to fakt jako funguje, ale je to špatně. Protože vy když použijete ten get contents vlastně nad tím streamem, tak ono vám to vrátí obsah odpovědi. Ale když to zavoláte po druhý, tak už vám to jako vrátí prázdný string. A je to způsobený tím, že ten interface přímo říká, že get contents vrací zbytek streamu a ne celý stream. Takže vy když to zavoláte poprvý, tak ono to vrátí zbytek streamu, což bývá celý stream. Pak to přetočí, ale jakoby pointer nakonec, a když to zavoláte po druhý, tak už od konce jako dál nic nezbývá. A už vám nemá co vrátit. Takže jako správný přístup, jak číst ten obsah odpovědi, je si to trapně kásnout na string. Což je zase vidět potom v tom interfejsu, kde má metodu toString a ta říká, že to je všechny data z toho streamu. No a to je jakoby takhle rámcově všecko, já abych to recapnul, tak dodržujte určitě solid a snažte se ten kód psát okolo abstrakcí interfejsu. Myslím si, že ten kód potom bude čitelnější a často jakoby potom nemusíte číst dokumentaci k té jakoby podstatě vašeho kódu. Když máte prostě dělat request někam, máte followovat nějakou API dokumentaci, tak k tomu nemusíte koukat do dokumentace nějakých konkrétních klientů, co jaká options dělá. Máte tam prostě jasně specifikované, jak ten request vypadá a jaký třeba status kódy handlíte, a to je všecko. A potom ty konkrétní implementace si vlastně řešíte až bokem. S tím vlastně souvisí to, jako vyhněte se těm vendor lockům, zase vám to pomůže třeba s refactoringem, když v kódu nemáte všude Guzzle, tak potom se toho Guzzlu jakoby zbavíte, otázka 10 minut a ne jako 10 dnů. Pak jsem mluvil vlastně o tom, jak to on stací naimplementovat. Tu abstrakci získám přes ty PSR interfejsy, který si na requireu, a implementaci factory získám přes ten MyHome. A implementaci klienta ideálně přes ten HTTP plug. Ten HTTP plug ještě bych teda zmínil, on má jakoby hromadu možností, dobrý na to mrknout. On má třeba plugin client, který jakoby se dá se skládat do něj hromada jakoby middlewareu nebo pluginu a můžete si vytvořit prostě vlastního klienta, který třeba vždycky má tu jednu hlavičku, kterou mu řeknete. Nebo vždycky cacheuje. A jakoby dá se vlastně nakonfigurovat jako všema možnýma způsobama.
Takže dobrý, jako je potom na tu dokumentaci, ona je hrozně velká, nechtěl jsem se tím dneska úplně zabývat. Dobrý vědět, že PSR messages jsou immutable, takže vždycky, když ho jakoby změníte, vy v header, vy v body, vy v query, whatever, tak ho musíte přisadit do nové instance, protože jinak se vám to nepřepíše, což je super pattern, ale hodně lidí to dneska ještě nepoužívá, mi přijde. Takže na to myslet, protože až se vám to nejde ztrácet, tak to je tímhle často. Potom pracujte s těma status codama, ideální jakoby zahodit handlování odpovědi na základě exceptions, ale raději respektovat ty status kódy. Zase je to asi čitelnější a reflektuje to vaší API dokumentaci. No a potom bacha, getBody vrací stream a ne string, takže nepoužívat getContents, ale castovat si to do stringu. Pokud jakoby víte, co děláte, tak samozřejmě nějaký contents může být v pohodě, ale já jsem třeba, myslím, že přišel na to tak, že jsem psal test, tam jsem si dvakrát zavolal getContents a ten test mi failoval, že jo. Protože prostě mi jednou vracel prázdný string a bylo takový WTF trošku. No a to je asi jakoby všecko. A kam jít teda dál, jestli jakoby s tím chcete si to zkusit naimplementovat, tak by vám měli stačit tady ty jako tady ten rozcestník. První je ten Nyholm implementace, druhý je client implementace a potom ty standardy na ty abstrakce. No a to je ode mě teda asi všecko. Jestli máte nějaký dotazy, tak se určitě ptejte, prý dostanete nějakou taštičku. Tak z těch ten PHP plug umí teda nějakou middleware nebo něco takové? Ten PHP plug umí middleware, já tady mám naloadovaný. On jich umím jako docela dost. A ty si právě můžeš udělat servisu tak, že si vyrobíš plugin client. Wait for it. To je vždycky těžký, jenom se s tom jako proklikat. Tady to bude vidět. Ty si vlastně jakoby vyrobíš novýho plugin klienta a pak už můžeš jakoby používat, cože? Jo, počkej, to není můj počítač. Yes, někdys. Jo, a ty vlastně do toho klienta, tady teda předáváš jakoby tu konkrétní implementaci toho klienta, což může být třeba, co to může být, třeba ten curl, jejich jakoby curl implementace. A potom tam můžeš takhle naházet jakoby pole všech možných pluginů. A seznam těch pluginů je potom tady v tom, například header plugin, tak ty si prostě vyrobíš header plugin, který vždycky obsahuje jakoby user client. A když do toho plugin klienta potom jako takhle vložíš, tak ono to vždycky vytvoří request tady s tím, pokud to jako nepřepíšeš. Jo, takže jakoby dá se vyrobit nějaký jako standardizovaný chování, jo. Vy můžete mít v aplikaci víc jakoby typů klienta. Si prostě vyrobíte klienta pro jeden use case takhle třeba přes ten plugin client, že vždycky posílá nějaký autorizační header třeba. Ono implementuje si to přes nějaký interface zase. No. Takže tak. Jo, zase jakoby, jak jsem mluvil ještě o těch exceptions, že Gazel třeba vyhazuje, tak tady se to dá taky někde, tady myslím. Jo, tady by default ty klienti budou vracet správně jakoby ten status code, ale můžete si samozřejmě přes RL plugin jakoby říct, aby to házelo tu HTTP exception, ale já to jako bych to nedoporučoval. No. Raději jakoby spolíhat na to, že to vždycky vrátí status code, pokud to vyjde, pokud dostane nějakou odpověď, a ještě nedostanete, tak dostanete network exception, protože v půlce spadlo spojení. Koukám, že to umí async request, které jo, a potom teda jakoby async requesty jsem úplně nezmiňoval, ale můžu asi. Jsou součástí 17. Součástí právě toho standardu zatím nejsou, myslím nějaký draft na to. Ale to, co jakoby teda jako to, co se děje, pokud chcete dělat asynchronní requesty, tak tady ten HTTP plug se snaží jakoby ten standard trošku nahradit a vytvořil si vlastní async interface. Takže když si nainstalujete ten HTTP plug, tak on vám poskytne i asynchronního klienta. Já nevím, jestli to je jako rychle najdu. A to znamená, že to je teda nějaký dekorátor, který prostě přijme nějakého toho klienta jako předtím. No, jako funguje to úplně stejně vlastně, no. Jenom to vrací promis, myslím. Okay, já myslím jako obecně, že ten HTTP plug je teda nějaký adaptér. HTTP plug, jakoby, jo, no, je to vlastně adaptér na všechny možné klienty nebo na všechny možné implementace. A on vám potom právě poskytuje i ten asynchronní interface, který není jakoby v těch standardních doporučeních, ale on ho zatím má a ve chvíli, kdy se to do těch doporučení třeba dostane, tak jakoby dost jednoduchý na to zmigrovat, protože používáte vlastně stejnou implementaci na všecko. Ale poskytuje vám jakoby právě ten asynchronní interface. Já to jen teďko jako nenajdu tady teda asi. Tady. Dobře ty? Jo.
Jo, a ten vlastně bude mít to send a send request, no. A zase funguje to stejně, jo. Zase vy si vyrobíte ten request objekt, se kterým pak můžete pracovat, můžete si ho napříč aplikací předávat a poslat ho až ve chvíli, kdy jako chcete. Jo, že já jsem třeba nedávno jsem si vyráběl wrapper okolo GraphQL, jakoby chtěl jsem udělat GraphQL request, ale místo toho, abych si udělal jakoby nějakou knihovnu na GraphQL klienta, tak jsem si udělal knihovnu, která jediné, co dělá, je, že mi postaví ten request a vrátí mi ho zpátky. A až potom v aplikaci já si řeším, jak ten request jako pošlu. Jo, že jako nepotřebuju, aby tam vlastně, abych jako dělal nějakého GraphQL klienta, když jediné, co já potřebujem zapoutřit jako tu formu GraphQL requestu. No. Pamatuje ta 17 i na redirecty? Ne, myslím, že to tam jakoby přímo to součástí toho není. Co myslíš konkrétně? Jestli to, já nevím, do jaký míry je napříč těma klientama nějaký redirect na úrovni serveru podchycený. Jestli je musíš, já nevím, jestli follow redirect je jako default všude true nebo ne. Je to tohle? To je tohle asi. To je na úrovni asi klienta specifikace potom, to je zase... Ale jestli tam PSR 17, já myslím, že se toho jako netýká vůbec, že to jako... To interface ti neřeší, jestli to má follow. No, že to jako vůbec není chování toho interfejsu, že to už je potom chování té implementace. To je chování vlastně toho requestu. No ale tak jako očekal bych, že u toho requestu bych jako tohle to jako jeden z basic věcí poměrně, jako když máš dneska 302, že jo, běžně. No ale jako by to je furt otázka toho klienta, že jo. Podle mě ti by default totiž vrátí to, že ty to odpověděl na 302. Jo, a starý se. A starý se sám. Ale to chování zase si jako jednoduše nakonfiguruješ takový zásu, jakoby kompozicí, že jo. Zeptat, ty používáš Jason v nových projektech? No já ho jakoby, když už bych ho používal, tak ho používám tady, tak bych ho použil skrz ten HTTP plug. Já jsem ho tam používal dřív, ale pak jsem to vlastně vyházel a používám jenom tu Curl implementaci. Jo, a on teďko teda ten Gazel, ty PSR interface implementuje jenom pro messages a requests, myslím, no. Plus má ty factories, ale client třeba to PSR 18 nerespektuje, ale možná ve verzi 7 bude. Teď je ta 6 něco. No, to je právě takový ten vendor lock, co tam máš, jo. A dá se to právě jako podle mě dělat postupně třeba tak, že si deaktivuješ ty vyhazování těch exceptions, a začneš handlovat jako response query, že? A to může být jedna část. A pak můžeš začít jako implementovat ty interfejsy a postupně se to dá jako z toho zbavit, no, ale nebude to hned, že? Ale chce to určitě nedělat v jednom velkém jako, víš jak, 200 000 souborů změněných a udělej mi review, prosím. No, takže tak. Já nevím, možná tady z toho bez záznam a když tam na internetu mě najdete, tak tak napište, kdyby se třeba s tím chtěl nějak poradit, no. Jsem se v tom už poradil. Tak to by nějak mohl mít řešit ten rektor, ne? To přesun tady na to. To by mohl, já vím, že to existuje, ale neskoušel jsem to. To nechci kecat, ale jako já upřímně, já jsem si to totiž... Asi mohl, ale jako by já tady ty refaktoringy jako hodně rád dělám ručo, protože tam najdeš hromadu dalšího bordelu, který vezmeš s tím. Jo, že jako fakt jako přijdeš na věci, který jako tam máš a trošku se ti jako z toho chce brečet, tak to rovnou smažeš, no. No. Tak jestli nejsou vaše dotazy, tak díky moc. Přijde.